Emílie Růžičková vyrůstala s 5 bratry. Už jako malé dívce jí nechyběla odvaha, statečnost a láska k Bohu. Po maturitě na střední pedagogické škole v roce 1948 krátce učila. Nutili ji k marxismu a leninismu. A to bylo proti jejímu přesvědčení. Proto se v 21 letech rozhodla radikálně změnit život. Vstoupila do řeholního řádu v klášteře milosrdných sester svatého kříže a přijala jméno Bernadeta. V tichu kláštera nepobyla dlouho. V září 1950 komunisté všechny sestry odvezli na práci v pohraničí. Klášter zabavili. Emílie pracovala v nemocnici Ústavu pro mentálně postižené. Vedle nařízené práce vystudovala zdravotní školu. Své původní profese se ale nikdy nevzdala. Tajně učila novicky a v tom pokračovala i po sametové revoluci, když byl klášter sestrám vrácen. Na konci roku 1942 přišel Lidmile úřední dopis, aby se dostavila k transportu na nucenou práci do Německa. V té době už plánovala s přítelem svatbu. Neměla na výběr, musela odjet. Skončila v ohrazeném vojenském prostoru uprostřed lesa nedaleko Mnichova, kde se nacházely vojenské sklady protiletadlové obrany. Mladí, nuceně nasazení lidé tu pracovali ve skladištích. Lidmila byla s několika dalšími děvčaty vybrána na pomoc německým kuchařkám. Práce v kuchyni znamenala nejen dostatek jídla, ale také možnost pomoci zuboženým ruským válečným zajatcům z Dachau, kteří do skladu vozili a skládali zbraně. V lágru byl relativně volný režim. Němci se k nuceně nasazeným chovali docela dobře. Největší nebezpečí představovaly nálety. Po 9 měsících Lidmila dostala povolení odjet do Prahy na svatbu. Do Německa se už nevrátila, otěhotněla a konec války prožila v Čechách. Hugo Karl Armin Fritsch se narodil roku 1933 v Brně jako syn německého úředníka. Celá rodina mluvila výborně česky a udržovala dobré vztahy s Němci, Čechy i Židy. Přesto se ke konci války pro svůj německý původ rozhodli k emigraci. Chtěli utéci před násilím. To se jim nepovedlo. Dostali se totiž do ruského zajetí. Hned jak skončila válka, se ocitli v ruské zóně, poblíž Blatné, kde jim zabavili všechny cennosti. Čekala je internace ve sběrných táborech. Rodinu převezli do Prahy a spolu s dalšími uprchlíky nahnali ve strašném vedru s těžkými zavazadly na Strahovský stadion. Tady strávili měsíc v otřesných podmínkách. Pod širým nebem, bez jakéhokoliv zázemí, s nedostatkem jídla. Následkem toho Hugův několikaměsíční bratříček zemřel. Na podzim roku 1945 byl zbytek rodiny dobytčákem převezen do tábora u Sázavy. V nelidských podmínkách tu během půl roku zemřelo téměř 400 lidí, mezi nimi i Hugův starší bratr, babička, maminka a nakonec i tatínek. Hugo zůstal ve svých 13 letech sám. Přežil. S pomocí Červeného kříže se mu nakonec podařilo dostat se k příbuzným do Německa. Vystudoval církevní školu a jako jeho otec se stal bankovním úředníkem. Karel Šerák se narodil na západní Ukrajině. V roce 1939 německá a sovětská vojska zahájila druhou světovou válku útokem na Polsko. Území Lucka, kam patřila i jeho rodná vesnice Boratín, bylo okupováno Sovětským svazem. Bylo to zlé období, lidem zkonfiskovali nemalý majetek. Ze zbytku museli platit odvody. Hladoví ruští vojáci rabovali, co se dalo. Přišla doba perzekucí a gulagů. Když v létě 1941 Němci napadli Sovětský svaz, mnozí lidé na Ukrajině se radovali. Německá invaze zachránila život boratínským občanům, kteří se ocitli na seznamech pro odsun do sovětských táborů. Transport na Sibiř, podle nalezených materiálů, čekal i rodinu Širákových. S Němci se však zavedené pořádky ještě zpřísnily. Teror, který přicházel ve dne, střídalo noční drancování banderovců. Po znovu obsazení území sovětskými silami začal v Buzluku vznikat nový vojenský útvar vedený generálem Heliodorem Píkou. Mezi dobrovolníky, kteří se do něj přihlásili, byl i Karel Šerák. Jako velitel tanku postupoval s prvním československým armádním sborem až do Prahy. Navzdory rozkazu se nacházel v posádce jednoho z prvních českých tanků, které dorazily na Pražský hrad.
Josef Horký se narodil na rodinném statku v roce, kdy začala druhá světová válka, 1939. Rodina žila celkem šťastně a starala se o své hospodářství až do převzetí moci komunisty. Všechen majetek se postupně dostal pod kontrolu JZD. Rodina musela na svém hospodářství pracovat, ale nesměla si nic nechávat. Příděly kulaci nedostávali. Družstvo stále zvyšovalo povinné dodávky, až se staly nesplnitelné a Josefova tatínka v srpnu 1952 zavřeli na 5 měsíců do vězení. Na majetek soudruzi zavedli povinný pronájem. Hospodářství muselo být předáno jednotnému zemědělskému družstvu, kde začali všichni členové rodiny, včetně 15letého Josefa, pracovat. Otce po pár letech znovu obvinili a zavřeli tentokrát na 6 měsíců do vězení za pobuřování proti republice. Rodina Horkých pak byla nuceně vystěhována z kraje. Po roce 1989 jim pozemky byly vráceny, ale o budovy se JZD staralo tak špatně, až schátraly a musely být zbourány. Rodina se už neměla možnost vrátit se k hospodaření. V květnu 1945 byly Vlastimile Holakovské 4 roky. Blížil se konec války. Leskovickým občanům se podařilo nenásilně odzbrojit místní německou posádku. Zpráva se ale dostala k veliteli SS, který z Pelhřimova poslal vojáky s úkolem srovnat Leskovice se zemí. Vesnici se dařilo bránit až do soumraku. Část občanů se skryla v lese, mezi nimi i malá Vlastimila. Z vesnice se ozývala střelba. Po odchodu Němců se lidé pomalu vrátili do svých domovů. Našli 8 mrtvých. Další masakr začal následující den. Většina chalup schořela, mnoho jejich sousedů bylo zavražděno. Rodiče malé Vlastimily přežili skrytí v jámě na vápno. O několik hodin později se v Leskovicích objevila ruská armáda.